Tallinn je bezesporu nejmodernější metropolí Pobaltí, tedy ne ten s rybníkem, o kterém se zpívá v jihočeské lidové písničce. Přesto není Tallinn chudý ani na památky. Konec konců jeho historie se píše už téměř 9 staletí. Původ názvu estonského hlavního města bychom nejspíše našli ve zkomolenině výrazu Taanilinn, tedy dánský hrad či dánské město. Největší rozkvět prožil Tallinn během hanzovních let, kdy tudy proudilo zboží do velké části Evropy. Dnes patří k nejnavštěvovanějším evropským městům zcela oprávněně. Milovníci historie můžou navštívit staré město s hradním vrchem Tompea nebo zámek Kadriorg, někdejší letní rezidenci ruského cara Petra Velikého. No a pokud vás láká romantika života námořníků, můžete zajít do skvělého námořního muzea. I když, upřímně řečeno, kroky většiny finských a švédských návštěvníků vedou od trajektu rovnou do specializovaných obchodů s ohnivou vodou, které leží hned v sousedství. Naše 4 vírníky dnes čeká cesta přes moře. Kontrolujem si olej a nechám si odkrknout miminko. No, počujete ho. Teší se, že mu ostalo trocha oleja, že nemusí nalievať, ale žere mu to vodu, proto jsme pristali pri jazere, aby ho napojil koník. Na vestičce je bombička. Aby fungovalo, je potřeba dotáhnout. Tak to. A odstranit tam ten automat, aby se ti to nefouklo při prvním dotyku s vodou samo. Pak se to takhle pěkně zavře. Teď, protože bude nad mořem horko, si sundám bundičku. Dám si vestičku. Dobře. No a jsme ready na přelet. Pojďme. Abychom se vyhnuli CTR-kám tallinského a helsinského letiště, vezmeme to přes Finský záliv trochu více západním směrem, oklikou. Pro Honzu s Vojtou to bude premiéra. Ještě nikdy neletěli s malým strojem přes moře více než 80 kilometrů. Finský záliv je dlouhý 390 kilometrů a široký, v nejužším místě, 60 kilometrů. Námořníci říkají, že dokáže být pěkně zrádný, zejména kvůli silným proudům a občasným prudkým změnám počasí. Když po půl hodině letu nad mořem splyne moře a nebe v jeden modravý celek, je to zvláštní, těžko popsatelný pocit. O to více pilot sleduje přístroje. Tady, daleko od břehu a nad ledovou vodou, si asi poruchu motoru nepřeje nikdo. Zatímco pobřeží na estonské straně bylo uhlazené a rovné, severní, tedy finský břeh, je velmi členitý, skalnatý, s množstvím ostrovů a skalisek.
krásný, ale přeci jen vyčerpávající let. Musíme natankovat, protože nás čeká cesta až k polárnímu kruhu do Rovaniemi. A to na jednu nádrž stejně nedáme. Pavla v Kersemeky přepadla únava. Dost možná z toho, když se pokoušel vyslovit jméno tohohle finského zapadákova. Tom Matúš je stále plný energie a tak vyrazil na průzkum zdejšího polního letiště. A co objevil? Věřte, nevěřte, vírník. Navíc polské výroby. A k němu i šikovné schůdky z kolečky. Jak jen se to asi používá? Táček do táček, dobré? A tam musíš hodnovať. Je to zjavne dosť nápadné, pozrite sa, tá krásna línia, jak sa tu predlžuje. Aj tuto, pozrite sa, je to presne takisto nápadné. Symetrický, vieš. Symetrický, je to prevedenie. Hej. Keby som otočil tamto, už by sa to bylo, ale teraz to, tam je predlženie dopredu. A pozrite, krásne to ide. Je vidieť, že je to premyslené. Pretože dali ti dve rukovetky daleko od seba, vieš? To jednému je to blbo, to musia dvaja. Hej, to už sa poučili, tak dal menej bližšie rukovetka. Bude asi pre nejakého fínskeho siláka, vieš? Ty si sa zebudel, donesol som ti schody. Takéto. Mobilné. Že poď si skočiť do nového dna. No, ty vole, to je dobrý ja. Lebo s tebou už je to jak s tým VFR letom vo Fínsku. To je dobré, Čeče, si pojďme teda na kontrolu rotoru. Je Borec to má počítat jako z návštěvu, dělal je hangár pro všechny. A frčíme dále. Přes nekonečné lesy, bezpočet slatí a tisíce jezer. Už na první pohled je znát, že jsme opravdu na severu. Při pohledu ven člověk hned ocení jednu z mnoha výhod létání vírníkem. Každý na palubě totiž sedí u okénka a má tak skvělý výhled na tu přírodní krásu všude okolo. No, co bych to zbytečně okecával. Letiště Ranua, poslední mezipřistání před polárním kruhem. Obří asfaltová dráha uprostřed ničeho se zázemím, které tak trochu připomíná výjevy z nějakého hollywoodského apokalyptického biáku. To chápete někdo, jak se mohlo to letadlo probořit do asfaltu? Předpokladaná celková spotřeba na této expedici pro 4 vírníky 6000 litrů. To je už celkom slušná cisterna. Vojto je smadný, pampúšik můj, tak som mu donesol som mu trošku šťavy. A musíme mu dát úplne všetko, pretože v Romaniemi som sa dočítal v IP, že je zakázané prelievať bandasiek do lietadiel, respektíve do všetkých. My áno, ale tam je zakázané z bandasiek nalievať, čiže Vojtovi by sme nenaliali. To je špeciálna úprava na prevoz ryb. To tu majú domáci, v tom lete prevážajú ryby. Z Ranui je to do Rovaniemi už jen kousek. Kousek za městem protíná krajinu severní polární kruh a prý tady sídlí i Santa Claus. Ačkoliv to tak na první pohled nevypadá, je téměř půl milionové Rovaniemi ležící na soutoku řek Kemi a Ounas největším městem finského Laponska. Charlie 88, taxi via hotel and follow Marshall for parking.
jde také o významnou dovolenkovou destinaci, zejména v zimních měsících, kdy sem přilétají lidi prakticky z celého světa za zimními sporty a polární září. Manažer zdejšího letiště je pokrokový muž a brzy pochopil, že nic nebrání tomu, aby otevřel letištní bránu třem ze čtyř strojů, které mají elektrický pohon kol. Vojta svůj vírník nechal stát na letištní stojánce a přesedl si do jednoho z gyromoušů. Kam se pojede? No přece za Santa Clausem. Co na tom, že je červen? Nejprve se ale musíme ubytovat. Věděl jsem, že je Sněhurka Němka. Já jsem třeba vůbec nevěděl, že tady bydlí Santa, a jsem si myslel, že bydlí někde úplně jinde. A další věc někde být, tu mala být aj značka, že tu prechází polárna čiara. Ano. Polární kruh, takže musíme to najít. Tak přesně tahle bílá čára označuje severní polární kruh. To znamená místo, kde v období zimního slunovratu, tedy nejkratšího dne v roce, slunce ani na chvíli nevyjde. A o letním slunovratu, který je naopak nejdelším dnem roku, vůbec nezapadne. Jedním z hlavních turistických lákadel, zejména pro rodiny s dětmi, je v Rovaniemi návštěva Santa Clause. To na tom, že se za jeho domovinu hlásí hned několik dalších míst, včetně severního pólu. Moc by mě ale zajímalo, jak se Santa Claus dostal zrovna do finského Rovaniemi, kde vánoční dárky od nepaměti nosí joulupuky. Jdeme na gift terminál, ale co jsme si přijali, jsme zvědaví, či stihneme, či tu stretneme tu Sněhurku. Maťo si přál Sněhurku. Fotky se Santa Clausem jsou hotové. Ovšem ta cena. To máš ty? Já jsem si myslel, že Ježíšek bude mít kresťanské ceny. Už se mi zdálo veľa, keď Honzo koupil za skoro 40 eur melon, ale za dvě fotky, Ježíška. Za 90 korun to není tak moc? Ale to je 90 euro, to jsou není ani... To jsou není koruny. Za koruny mi to připadalo docela snesitelné. Kam poletíme příště? Rozhodně pryč z téhle předražené pasti na turisty. Nejlépe do Švédska, na návštěvu kamarádů. A pak daleko na sever, do hor, které nám po několika dnech létání v rovinách začínají dost chybět.